Vytáhni mu tu ruku nahoru, pojď, to je ono. Tu pravou mu vytáhni, Lada. Na tatami číslo 4, do dalšího zápasu se nám chystá Petr Hrubovec a Ondřej Halda. Můžeš tu kručku Lada, přijdu mača. Výborně, Laďo. Výborně, výborně, výborně. Rukaven, rukaven jste nový. Tak. Smeš, ruku. Chcete přeho. Boky nízko. Kontroluj. Yes. Pojď 5 minut do konce. Teď začnem šlapat, Falko. Hala, v týdu máš čas. Máš čas. Pozor, točí se ti. Stáhni loket na dola. Výborně, výborně, hoď ho. Hoď ho. Čám k němu, Lada. Pojď. Čám k němu. Na tatami číslo 4. Kupovec, Ondřej Halda. A připraví se Lukáš Mulavý. A Martin Cepáč. Čelám k němu, Lada. Na to číslo
trošku dost. Rozplácí si ho. Rozplácí si ho, rozplácí si ho. No. Na tatami čas. Nice. Lotky svoje. Linda Jáčerová, Martina Sederová. A připraví se na tatami činu 3 na pěkně, krásně, krásně, Vlaďo. Pořádně tam zase. Pěkný, pěkný, hej. Dobře. Skvělý. Pánu, potom. Ano, tlač. Merech si zrávka. Merech si zrávka, pak na to. Se k němu, výborně, výborně. Pojď se do něho. Vylez. Jasný, lejpný. Pěkně si to poštěluj. Pěkně, Lada, pojď. Pod hlavu s tím. 5.45. Tak, podrž ho. Podrž. Opět rád. Hlas. Času máš dost, 2,5 minuty. Lada, odpočkej. Nice, pěkný. Krok dvě. Nice. Pojď ho, drž ho pěkně. Drž ho. Pojď ho. Ruce, pohlička. Když tak vemeš záda, kdy vyšel pryč. Chyci to líp, klidně. Už jsi nenaděla, chyci to líp. Držo, už jsi pěkně, Láďo, pojď! Uvolni si tu ruku. Výborně! Pusto! Drž to, Láďo! Drž to už! 3 vteřiny, 1, stop, výborně!